Velký šok zažili v březnu roku 2020 všichni zaměstnanci ve školství. Stejně jako v dalších oborech, také zde se museli naučit fungovat v nestandardních podmínkách, které způsobila pandemie COVID-19. Miloslav Sova, ředitel základní školy v Moravském Žižkově, v těžkých chvílích ocenil kvalitu zdejšího pedagogického sboru. Nikdo nevěděl, jak to bude dlouho, jak dlouho budeme vyučovat, jakým způsobem. Takže postupně jsme se učili, jak učit a jakým způsobem. A snažili jsme se rodiče co nejdřív ovšem samozřejmě informovat. Je pravdou, že tato podzimní fáze, která začala, už jsme byli připraveni lépe a myslím si, že to docenili i rodiče. Právě ti se stali nedílnou součástí vzdělávání svých potomků. Na naší škole si myslím a troufám si říci, že už před pandemií ty vztahy rodina, škola byly velice dobré, protože jsme malá vesnická škola a vždycky jsem chtěl, abychom byli rodinná škola a když rodiče budou mít problém, aby okamžitě přišli a také, když ten problém je, hned se řeší. Takže na naší škole si myslím, že ten vztah rodiče a učitele byl velice dobrý a to se taky projevilo i nyní v této nelehké době, protože si myslím, samozřejmě nezavděčíte se všem. Určitě byli rodiče, kteří by chtěli víc online hodin, chtěli by třeba více zkoušet nebo chtěli by více práce pro děti. Naopak zase druzí, zase ne tolik, ono se nezavděčí, jak říkám všem, ale celkově, když jsme si dělali mezi rodiči takový průzkum, tak rodiče tuto podzimní už fázi víceméně chválili velice a kvitovali to, že škola se posunula a snaží se opravdu udělat té výuce nějaký řád. Na začátku byla problémem chaotická opatření. Zlepšila se tato situace? Je pravdou, že nyní se to zlepšilo, že třeba když dostaneme nějaká opatření, která musíme ve škole uskutečnit, tak dostaneme také čas, abychom to mohli zvládnout, aspoň ten týden. Ze začátku to bylo opravdu ze dne na den a tak rychle se vše měnilo, že to bylo velice složité. Tak to bych asi řekl, že teďka se teda hodně spravilo, ale vadí mi na těch opatřeních hlavně to, samozřejmě, že nejsou děti ve škole, co si budeme říkat. Jako učitel, jako ředitel mám nejradši, když škola je plná dětí. Ale chápu, že epidemiologická situace je taková, jaká je, ale vadí mi asi nejvíc to, že musím sledovat televizi, rádio, abych se prvně dozvěděl, jak se bude řešit různá situace, jaké budou opatření a teprve následně to dostávám od ministerstva. Takže když se mě rodiče ptají, kdy půjdou děti do školy, tak já jim vždycky odpovídám, dívejte se na televizi, tam to uvidíte dřív, než já to dostanu do školy jako ředitel. Takže to mě asi vadí, že média to vědí dříve, než to ví ředitel školy. Pandemie zásadně ovlivnila chod všech škol. Výuka se z lavic přesunula domů a její nedílnou součástí se stala výpočetní technika. Nevidím v online výuce to hlavní. Online výuka by mohla být doplňující, ale stěžejní pro děti je opravdu ten osobní kontakt učitel-žák. A jak výzvy pandemie zvládly učitele? Jakým způsobem pro ně bylo náročné přizpůsobit se novým podmínkám a online výuce? No, tak to bylo velmi náročné. I z vlastní zkušenosti to mohu říci. Víte, na škole máte různé učitele. Ti mladší samozřejmě s výpočetní technikou umí dělat, tam to není problém, nedělá jim problém zavádění nových technických věcí. Ti starší, my starší, už je to trošku horší, nám to trvá trochu déle, ale zde bych moc chtěl poděkovat všem našim učitelům na naší škole, že se zapojili tak aktivně do veškerých změn a moc se mi líbila jedna věc, že starší učitelé si nechali radit od mladých, že ti mladí je učili co a jak, že se ten kolektiv ještě více semkl a vzájemně si pomáhali, jako drželi za jeden pro vás, aby těm dětem co nejlépe nebo nejvíce je naučili, co se dá. Online výuka se samozřejmě neobejde bez vybavení a taky je mnohdy finančně náročná. A to zejména pro rodiny, které mají více dětí. My jsme měli štěstí, že ještě vlastně před vypuknutím pandemie, před tou druhou vlnou,
jsme měli projekt, kde jsme dostali peníze a ještě od ministerstva jsme také dostali finance nějaké, takže jsme mohli zakoupit tablety, mohli jsme zakoupit notebooky, které jsme taky rodinám půjčili, protože velice složité je, když má rodina více dětí. A online výuka, když je zaráz, skloubit to, tak je to velice složité a mnohdy třeba rodiny si právě půjčovaly, když měly více početné. Když byly více početné, třeba 3 děti, 4 děti, tak samozřejmě tolik notebooků neměli, takže si přišli půjčit a byli moc rádi a my také, že jsme jim mohli pomoci. Ale kromě těch notebooků, tabletů, tam si myslím, že hlavně je velice důležité také připojení. Protože zažíváme, že spoustu dětem se seká připojení, že je neslyšíme, že musíme říkat si tam, znáte to z Facebooku, ty Maruško, seš tady, že a podobně. Takže to se opravdu stává, ale to až tak neovlivníme. Mně se podařilo od jedné nejmenované firmy zabezpečit připojení zdarma, ale zase na druhou stranu rodiče o to až takový zájem neměli, protože si myslím, že u nás třeba tady na dědině musím pochválit, že hodně rodin se snaží, aby dětem zajistili co nejlepší podmínky pro tuto výuku. Mezi klady online výuky patří bezesporu to, že nutí děti k mnohem větší samostatnosti. Jaké jsou však její zápory? Absence kontaktu. Osobního kontaktu, učitel, žák, děti navzájem. A na jedné straně jsme se snažili veškerými akcemi, které jsme měli ve škole a měli jsme jich dost, jsme se snažili děti od těch počítačů dostat do přírody pryč, aby měli různé zájmy a nyní bohužel je musíme zase vracet zpátky k těm počítačům. Co bych viděl jako přínos, že máme zavedenou platformu jednotnou pro všechny děti, které se naučily s tím pracovat a do budoucna, až se vrátíme do našeho starého klasického života, tak bych viděl přínos v tom, že když je třeba dítě delší dobu nemocné, takže ten učitel s ním může se skontaktovat a vysvětlit mu to a nemusíme třeba posílat děti s úkoly k tomu žákovi a podobně. V současné době do školy chodí žáci první a druhé třídy. Je to asi 38 dětí, zvonění jsme jako takové zrušili, chodí na etapy vlastně ráno do školy, takže je to taková uvolněná výuka, ale děti jsou rády, že se mohou přijít, takže problémy s tímto nemáme vůbec žádné. Jakým způsobem řešíte absenci sportu a tělesné výchovy? No, jak nám to dovoluje ministerstvo, to znamená vycházky. Jedině vycházky, ale jak se říká ve zdravém těle zdravý duch a já se obávám, že dětem obzvlášť i tělesná výchova bude velmi chybět. A jste v nějakém kontaktu s rodiči a s dětmi? Ptám se na to, jakým způsobem vlastně škola pomáhá a informuje o neustálých změnách. Tak tady máme školní systém EduKid, kde rodiče informují. Pravidelně jim taky posílám měsíční zprávu ze života školy, kde zhrneme vlastně všechno, co se na škole událo. A pak, když si něco dozvím i z internetu dopředu, ještě než to dojde jako od ministerstva, tak je dopředu rodiče informuju. Myslím si, že i to rodiče ocenili, že škola opravdu hodně a včas informuje. Těžká doba také prověřila vztahy se zřizovatelem školy. My máme spolupráci s obcí na velmi dobré úrovni vždycky byla. Obec nám vždycky vycházela vstříc. Já moc děkuji panu starostovi, děkuji obecnímu úřadu, zastupitelům, radě, protože když jsme něco potřebovali i v této době, opravdu nám okamžitě vyšli vstříc, ale nejenom obecní úřad. Rád bych poděkoval i mateřské škole, která nám vlastně dováží obědy, s kterou byla taky velice dobrá spolupráce i s paní ředitelkou, takže jsme mohli zajistit všechno dětem, co bylo potřeba v nejbližší možné míře nebo nejlepší možné míře. Takže jak obci, tak mateřské škole bych moc rád ještě také poděkoval.